Následně se uskuteční společná tisková konference a obou
a premiéru. Nejdříve požádám o slovo pana polského premiéra Abeho a pak požádáme o slovo pana premiéra České republiky pana Sobotku. それでは安倍総理お願いいたします。そこと発祥から昨年ワシントンでの核設置時サミットで今日への強いご希望を伺い、この度こうして日本にご招待できたことを大変嬉しく思います。国交回復60周年の本年、そこと首相の初の訪日を心から歓迎いたします。Vážené dámy a vážení pánové, v minulém roce na samitu o jaderné bezpečnosti v Washingtoně jsem byl informován od pana premiéra Sobotky o jeho silném přání navštívit Japonsko. Je mi velkým potěšením, že se nám podařilo pozvat pana premiéra do Japonska při příležitosti obnovení diplomatických vztahů mezi Japonskem a Českou republikou. A to je 70. výročí. Dovolte, abych srdečně přivítal první návštěvu pana premiéra do Japonska. Čekova, zjev, minšiní, dinkem, ponoče, といった普遍的価値を共有し、欧州においてこうした原則を推進すべく力強いリーダーシップを発揮されています。私はそのようなチェコとの関係を重視しています。チェスカレパブリカドドルジュエウニベルサルニホドノティヤコスボボルデモクラシエリツケブラボアレスペクトエプラビドラアザーコネチェスカレパブリカprojevuje silný leadership, aby tyto principy byly v plném rozsahu realizovány v Evropě. Já považuji vztahy s Českou republikou, která se snaží dosazovat tyto principy, za velmi důležité. Japonsko a Česko の間には約250社に上る日本企業の進出や文化面での盛んな交流に代表されるように民間が牽引する成熟した関係が築かれています。近年は双方の高い技術力を生かし、産業技術等の分野で相互に高め合う関係に発展しています。Je nám známo, že přibližně víc než 250 japonských společností působí v České republice a že také velmi aktivně probíhá výměna kultury mezi oběma zeměmi. Rád bych k tomu ještě dodal, že mezi Japonskem a Českou republikou jsou vybudované rozvinuté vztahy, které aktivně vedou privátní sektory a v posledních letech efektivně využívání vysoké technologie obou zemí a nám umožňuje dosáhnout vyšší úrovně vzájemné spolupráce a v oblasti průmyslové technologie. ワーキングホリデー協定の署名や2つの経済文書の交換、そして航空協定締結の可能性に向けた全協議開始など、新たな交流協力の種がしっかりまかれました。我々はこの新たな種を芽吹かせ育てていきたいと思います。A jsme probrali opravdu široké spektrum témat, včetně podpisu smlouvy a o pracovních dovolených a výměny dvou hospodářských dokumentů a zahájení předběžného jednání o uzavření dohody o letectví. Teď jsme svědky toho, že nové semínka už pro další výměnu a spolupráci byly zasažené a my se budeme muset teď věnovat jejich rostu, aby došlo k plnému rostu věku. Svět každé mou科学技術や防衛分野で対話と交流を深めていくことで一致し、ソボトカ首相との間で日チェコ関係の飛躍に向けた基盤をしっかり構築できたとの手応えを感じています。ナビーズ、ブラディ・オボゼミ、アセス・ボドリ・ナトン、ジェ・ブド・プログルボバ、アディアログ、アスポルプラチ、アブ・オブラステ・ベディ・アテクノロギー、アブ・オブラスチ・オブラネ。
Jsem si jist tím, že se nám společně s panem premiérem a Sobotkou podařilo vybudovat ten pevný základ, který povede k rychlému pokroku japonsko-českých vztahů. 国際社会の諸課題についても忌憚のない議論を行い、日本とチェコが自由、民主主義、人権、法の支配といった普遍的価値を共有し、これらの課題に共に取り組む重要なパートナー同士であるとの思いを強く。Kromě toho jsme velmi otevřené a upřímné diskutovali o různých úkolech mezinárodního společenství a jsme se znovu ujistili, že Japonsko a Česká republika mají silné a společné hodnoty a založené na principech svobody, demokracie, lidských práv a že jsme si vzájemně velmi důležitým partnerem a pro to, abychom se společně zabývali těmi zadání a úkoly. 東アジアをはじめ国際社会の平和と安定のためには法の支配が重要であるとの認識で完全に一致できたことを歓迎します。Vítám taky, že jsme se v plném rozsahu shodli na tom, že pro zajištění míru a stability v východní Asii a mezinárodního společenství je nezbytné dodržovat pravidla a zákony. 新たな段階の脅威となっている北朝鮮の核・ミサイル開発を阻止すべく、国際社会全体として北朝鮮に対する圧力を強化すべきとの認識で一致しました。拉致問題の解決に向けても力強い支持をいただきました。プルスバン、アセベルニコレー、ナストグラドノベエタピ。スホドリスメセナトン、ジェイエベルニネ、ポティリ、トラク、ナセベルニコレユ、グランシー、ミズナルニコスポリチェンシー、プロアサベルニ、ロズボエ、ヤデルニ、アラケトニ、グラニ。Dostali jsme silnou podporu ze strany České republiky pro řešení problémů spojených s únosem Japonců do Severní Koreje. 世界に保護主義的な動きがある中、日 EU が自由貿易の旗を高く掲げ続けるためにも、日 EU EPA のできる限り早期の大枠合意に向け、チェコと協力していきます。Zaufanosti, když se rozšiřuje trend protekcionismu ve světě, budeme společně usilovat o bruské dosažení rámcové smlouvy o hospodářském partnerství mezi Japonskem a Evropské unii, aby Japonsko a Evropská unie mohly prokazovat svou schopnost bez vodních obchod. Sobotka 首相の訪日を新たな契機として、二国間関係のさらなる発展と国際社会の平和と繁栄に向け、あらゆる分野で緊密に連携してまいります。Chtěl bych využít návštěvy pana premiéra Sobotky v Japonsku k další aktivizaci bilaterálních vztahů s panem premiérem Sobotkou intenzivně spolupracovat v různých oblastech pro zajištění míru a stability mezinárodního společenství. ありがとうございました。続きまして、Sobotka 首相お願いいたします。Předám slovo panu premiérovi Sobotkovi. Vážený pane premiére, vážené dámy, vážení pánové, jsem velice rád, že mohu být dnes zde v Tokiu svou návštěvu, která je mimochodem první cestou předsedy vlády České republiky do Japonska po 12 letech. Vnímám jako velmi důležité završení důležité etapy česko-japonských vztahů. Sorry, 日本に訪れることができることは大変嬉しく思っております。実は今回は12年ぶりに首相として来日して、これで一つの交流、両国の交流が一つの段階を完成することになりました。Moje návštěva se zároveň uskutečňuje v roce 60. výročí obnovení diplomatických vztahů mezi našimi zeměmi. Letošní rok jsme vyhlásili rokem české kultury v Japonsku a mne velmi těší fenomenální úspěch výstavy Muchovy slovanské epopeje tady v Tokiu.
またこの本物はちょうどあの日本チェコ両国 の, あの国交回復60周年を迎える年で実施しております。またその文化の面で日本にはあのチェコの文化特にあのミューシャのジャブ・ジョージ氏があの展示されたことはあの大変人気を集めて、それをあの、まあ、両国間 の, あの関係を気に使わすること の, ことができるあの一つの証拠になると思っております。Japonsko jednoznačně patří mezi nejdůležitější partnery, které Česká republika v Asii má. A i když naše země dělí velká geografická vzdálenost, pojí nás mnoho kulturních, ekonomických a lidských vazeb. Naše země také sdílejí hodnoty demokracie, právního státu a podpory lidských práv. もちろんあの両国間はさまざまなあの、まあ、価値観をあの共有しております。特にあの政治、経済、文化、またあの 人道的なあの面で、まあ、共有、まあ、さまざまな、まあ、さまざまな価値観を共有しておりますが、それは、やはり、今後とも、それを機密化することをあの期待しております。Důležitou součástí česko-japonské spolupráce je samozřejmě dimenze hospodářských vztahů. My jsme dnes diskutovali o tom, jak rozšířit hospodářské vztahy, jak rozšířit vzájemné investice. Domnívám se, že zde existuje perspektiva spolupráce v oblasti nových technologií, v oblasti vědy a výzkumu, v oblasti letectví, energetiky, zdravotnictví nebo třeba informačních technologií. チェコにとってあの日本はアジアで主要なパートナーでございますが、その経済的な面の協力とか関係を振り返ってみますと、まあ、これから新しい分野で特にあの EU あの技術エネルギー部門でまたこの交流を緊密化させることができると期待しております。Jako další možnost spolupráce vidím oblast bezpečnosti a obrany. Také mě těší rostoucí obchodní výměna mezi Českou republikou a Japonskem. V této souvislosti bych rád podpořil rychlé uzavření dohody mezi Evropskou unií a Japonskem o strategickém partnerství a také uzavření dohody o volném obchodu. Mučilo ano boje a já anzen hošo no dunia demo ano kojusno kojilu po ano kibitska sru potomu deki masi mata bojki men ni mo sno i tokni EU to Nihon no ma jiu bojki kyote o ichi hayaku teiketsu dekiru koto o mezashite orimasu. Já jsem také v našich rozhovorech zmínil fakt, že Česká republika si velice váží japonských investorů, kteří do České republiky přináší nejenom kapitál a pracovní příležitosti, ale také technologické inovace. もちろん中国共和国があの中国市場に進出している日系企業 の, あの投資をあの大事にしております。その投資の投資家の活動で、それはあの、まあ、雇用だけではなくあの学習、まあ、ハイテク新しい技術をあの導入することができるようになりました。 Česká republika bude i do budoucna nabízet výhodné podmínky pro zahraniční investory, a to i v rámci technologicky náročných progresivních oborů, ve kterých Japonsko určitě patří ke světové špičce. まあ、チェコもあのこれからもその投資家に対してあの有効装置を提供することを決定し、特にあの、まあ、先端技術 の, あの世界ランキングトップになるあの日本 の, の技術をあのこれからあの積極的に導入しようことをあの考えております。Diskutovali jsme dnes také situaci na Korejském poloostrově. Zde bych chtěl jasně říci, že v souvislosti se Severní Koreou Česká republika důrazně odsuzuje jaderné testy i zkoušky balistických raket. Mata sono Chosen Hanto no genjō nitsuite ano hanashi mo furei mashita ga ano Cheko Kyōwakoku Cheko seifu ga toki ni misai ma dandō misairu no jiken arui wa sono genshi ma Kitachōsen no ano genshireko no programu wo ano ma kyōhi shite orimasu. Tyto zkoušky představují jednoznačné porušení příslušných rezolucí Rady bezpečnosti OSN a ohrožují bezpečnost v regionu, zvyšují napětí v regionu. Soliučkema, ano, snočití zentajno, ano, kýmčovo, ano, takamete, má koksaj, má koklen, no, ano, samozřejmě, ano, kecky, no, já bude to, kankajte, mohli des. Česká republika je připravená podpořit všechny kroky, které povedou ke snížení napětí v regionu. チェコ共和国はあのその地域であの緊張を緩めるための全力を尽くしてあの協力をさせていただきたいと思います。
Vážený pane premiére, dámy a pánové, pevně věřím, že naše dnešní rozhovory přispějí k posílení vztahů mezi Českou republikou a Japonskem, naší vzájemné spolupráce v oblasti ekonomiky, v oblasti kultury, v oblasti vědy a výzkumu, v oblasti lidských vztahů. Pevně věřím, že prohloubíme naše partnerství. Já jsem říkal, že ano, kdy je si kdy chci mít sama, ano, konkrétně, no, ano, vohom od mata, ano, jiná, ano, má koušouka, má kolikera, ano, vyokoukan, no, kyoté, má jokoukan, no, ano, kankej, to kuní, ano, se jí díkej, cáli, výzkumní, na, mata, ano, kenkyu, kajhatsu, ano, kyoiku, no, mende, demo, ano, sno, kouří, o, v kameru, to a děkuju, to kytaj, že to je nás. ただいまより、そぼろか首相を歓迎する安倍内閣総理大臣主催の晩餐会を開催いたします。本日は、皆さんこんばんは。安倍晋三でございます。そぼろか首相の初めての訪日をここから歓迎いたします。ドリームチェアーディングシートンギー。スルーチューバースリターン。Pana Sobotku, první návštěvu do Japonska. Všechny tady jsme mohli vyměnit názory přímý tenku. Občanek abyste se uvolnili a uchutnali japonskou kuchyni z toho večeře. Obzvláště stará generace jako já, Česká republika hned vzpomíná paní Věru Časavskou. Ona dostala zlatou medaili u tokijské olympiádě v roku 1964 a fascinovala všichni Japonců s její krásným a elegantním výkonem. Kyuban の新世界でしょう。夕刻、家に着く時間を知らせる音楽として日常生活に溶け込んでいます。日本人ならほぼみんなが知っている懐かしい曲であります。オムラシフードで、今年末年にスラブで延べを滑ったアントニーナ・デボジャーカーとパチソーラドの電気文字ごたえポンツやこのメロディーテレオズナメチャスセドスタプナセスチェドンボ。チギニャポンチセスポミナトゥトスクラドボセスボウスポミコ。先日は門外不出のスラブ叙情詩をはじめとするミューシャの絵が日本人を魅了しました。東京でのミューシャ展は65万人の来場者を得る大成功を収めました。僕たちボディーガン진이고생님들에이스타바디라오토알폰스노그제트니아슬로반스케호에포페이에그들이니그디네베르지진에이스타보반자세파스노바라야폰스드후바실셋파데사이바라쿠나프치브디스타부아메라베르기유스베아こうした例が物語るのは日本人とチェコ人の感性がお互いに光り合い、そして高み合うということではないでしょうか。デトプシクラで浮かずい、ジャポンズやチェシー、
Vzájemně fascinují a stimulují. チェコ人は仕事の成果にこだわる勤勉な国民であると知られています。これは日本人も美徳とするところです。日本企業が製造業を中心にチェコに進出し、さまざまな交流が花開いているのは、こうした感性のレベルでお互いを分かり合える存在であるからこそであります。České lidé jsou známé s jejími pracovitostí a zaměřením na dokonalost. Japonci to také považují za citnost. Mnoha japonských firm, hlavně výrobní průmysl, operují v Čechách a úspěšně uskuteční různé interakce. To je dáno právě proto, že oba národy si vzájemně rozumí na úrovni mentality a citlivosti. 本日の晩餐会にはチェコと日本の関係を多方面で支えてくれたリーダーの方々をご招待します。Na dnešní večeři jsem pozval lídry, kteří podporují česko-japonské vztahy v různých oblastech. 皆様のお帰りをもちまして、今日の両国の友好関係があります。この場をお借りいたしまして感謝を申し上げる次第でございます。引き続きDíky přítomnému se uskutečnily dnešní přátelské vztahy obou zemí. Poděkoval bych při té příležitosti za její snahy a jsem rád, kdybych mohl požádat váš podporu nadále. それでは、祖母と合唱、上席の皆様の一層のご健勝、そして日本とチェコの友好関係のさらなる発展を記念して、杯をあげたいと思います。匠どもたび、ズベディ・ポハラ、国者で、ズデラビ、アルスピエ、パナソボティキ、アフシフ、シートミニフ、アダシー・ヨズボイ、ヤポンスコ・チェスケ・スタッフ。ナズドラビ、安倍総理、ありがとうございました。続きまして、ソボトカ首相よりご挨拶をいただきます。Now we have honor to have remarks from Prime Minister Sobotka. Prime Minister, please. Vážený pane premiére, vážené excelence, dovolte mi, abych poděkoval za slova, která před malou chvíli zazněla, která podpořila dobré intenzivní česko-japonské vztahy. Vážený pane premiére, vážené excelence,そんな温かい言葉を聞いて大変嬉しく思っております。またその両国間の緊密な関係の一つの証拠になると思っております。Rád bych vám tímto také upřímně poděkoval za přátelské přijetí, kterého se české delegaci v Japonsku dostalo. また本日日本への訪問の際に温かい歓迎を受けまして厚く御礼申し上げます。Věřím, že stojíme na počátku cesty, která povede k intenzivním a pravidelným kontaktům na vysoké úrovni mezi oběma našimi zeměmi. Japonsko je pro Českou republiku mezi asijskými zeměmi klíčový partner, a to jak pro demokratické hodnoty, které společně zastáváme, tak i z důvodů ekonomických. Ostatně japonské investice představují druhý největší objem zahraničních investic v České republice. Nihon má Čeho kýva kokuní totte Ačiá šokoku no makade mottomo šujuna partner de gozaimasu. Naze ならば2つの理由がございます。その1つは両国は民主主義的な価値観を共有しておりること、もう1つは経済的な理由でございます。つまり日本はチェコにとって2番目に重要な投資家における関係でございます。
Vážený pane premiére, dámy a pánové, mezi mnoha oblastmi, ve kterých jsou intenzivní česko-japonské vztahy, mi dovolte zmínit při příležitosti tohoto přípitku pivovarnictví. Nedávná akvizice tradičního českého pivovaru Plzeňský Prazdroj japonskou firmou Čechům připomněla, že lidé ve vzdáleném Japonsku s nimi sdílí zálibu v dobrém pivu a umějí je ocenit. 経済関係の緊密化について一言を触れてみましたが、特に乾杯の地の際には、ビール産業を見落とすことのできないと思っております。最近に行われた日本の大手ビールメーカーによる地方の有名なゲルスナーグループウェブの会社 の買収は、遠い日本にも美しいビールの味をよく理解できてよく評価できる方々もおられることを自己人に思い出させております。Jsem velmi rád, že mezi našimi zeměmi posilují kontakty v kulturní oblasti, ale posilují rovněž kontakty na mezilidské úrovni. Japonsko Češi považují za atraktivní turistickou destinaci a naše historické hlavní město Praha je pro mnohé Japonce samozřejmou zastávkou na jejich cestách po Evropě. Mata mieto skoro dekinai no wa shin level de no kouryu de gozaimasu. Chikojin wa sono nihon no ma taihen omoshiroi kankouchi to kirashite, yaku ni nihon no katagata ni yotte wa Praha wa Yoroppa e no rukouchu ni zettai mieto skoto no dekinai meishou no hitotsu de gozaimasu. Vážený pane premiére, dovolte mi, abych tímto připil na další úspěch rozvoje a posilování česko-japonského přátelství a česko-japonského partnerství. Suhigatka, Čeko, Níči, Nukou, Kanke, Jovi, Pátnáši, Kuno, Seriko, Zahanaru, Tengkai, O, Inokte, Kampai, Sasete, Itadakitai. Kampai. Kampai.